Nein, es ist wieder der Pittler. No, tak synchronizovaně jdeme válet sudy, výborně. Proč vždycky přestanete, když vás začnu natáčet? Joj. Jo, to je můj foťák. Teda promiň, hej, to je můj foťák. Jo, zkrat si ho. No, proskouč a zkrat si ho. Jdi do toho. Jo, já vím, že to uděláš, pojď, ňuji. No. Bude hezký závěr, proskoč. Nejsi žádná herečka. A nadějně. To byla moje ruka, po čem jsi skočil, víš? Na to opatrně. Hej, hej, ne. Tak, 4 minuty, tyjo, to bude stačit, to budu nahrávat.